Dnes policie v akci vyjede za hlášením o bezohledném parkování. Já jsem jí řekl, aby tady zaparkovala, takže jo. Vám říkám, jste víc než zákon. Prosím tě, jdi do už. Ale uklidněte se. Nechci, aby mě natáče. Poradí si s pěkně ostrou potyčkou. Spojí síly s kolegy. A čeká ji noční výjezd do parku. Skočil mi do cesty chláp a měl prostě nějakou masku. Delta 100. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Policejní ombudsman je osoba, které se policisté mohou svěřit, mají-li nějaký problém nebo potřebují-li radu či pomoc. V takové situaci by se na něj obrátili i podpraporčík Petr Zima a nadpraporčík Pavel Diviš. Delta 105, já to. 105 napřímo. 105, jděte do ulice Jankovcová 2 Cyril na Praze 7. Máme anonymní hlášení, že na místě pro invalidy stojí vůz, který nemá žádné označení invalidy. Díky. To je na konci před křižovatkou nad Libeně. Jo, já ti rozumím, jedem na místo. Je možné, že někdo si myslel, že si jenom odskočí a na vyhrazené místo pro invalidy nebral zřetel. Delta 105 už si na to brzy posvítí. Ale prosím tě, 105, můžeme se kouknout na majitele? On opravdu nemá tady žádnou kartu nebo je nemá vystavenou, není viditelný, takže bych ti hodil RZ-tu a ty vozidla, jestli případně budeš mít telefon a dohledáš ho. Když jsme vlastně lustrovali dotyčné vozidlo a tuto SPZ-ku, aby jsme případně dohledali majitele, nebo zda v systému nebude jeho telefonní číslo, bylo zjištěno, že vlastně ty RZ-ty, které jsem nadiktoval, tak tomuto vozidlu nepatří a měly patřit nějakému vozidlu bílé barvy. Dobrý den. Jo, já ti rozumím. Dobrý den. Dobrý den. Nějaký problém? To je vaše vozidlo? No, úplně ne. A tak úplně čí je? No, mého nadřízeného. No. Já jsem to jenom odřídila. Po chvíli se na místo dostavila slečna, která nám začala tvrdit, že ona řídila to auto, že ona s ním přejela a my jsme ji dále vyzvali k prokázání totožnosti a předložení dokladů potřebných k řízení a provozu vozidla. Ale my jsme tady byli jenom chviličku. Dobrý den. Já poprosím, přepravte se nějaký občanský průkaz. Dobrý den, pane. Děje se něco? Jste kdo? Já jsem vlastník tohoto vozu. Vy jste vlastník tohoto vozu? Jo, přesně tak, a tohle je můj podřízený. Co se děje, pánové? No, a vy jste to auto řídil? Proč mi točíte? Jako, a vy jste to auto řídil? Proč se ptáte? No tak... Co se děje? Že jste nadřízený, ještě jako nic neznamená. Ale já jsem svý asistence řekl, aby tady zaparkovala. Řekněte mi, výborně, co se děje. Ale tak ono, jestli má řidičák, tak jako... Vy z první vypadáte jako invalida, nebo máte invalidní kartičku ZTP? Já ne, ale moje asistentka ano, je zraněná, jo? A já jsem jí řekl, aby tady zaparkovala, takže jo. Vám říkám... A vy jste víc než zákon, nebo jak to vůbec rozumět? Ne, při vší úctě, no, to si doprošuji, jako, jak no, to já si taky doprošuju. Tamhle je dopravní značka, jestli to umíte přečíst, dokonce tak je to namalované i na zemi, takže to splňuje veškeré náležitosti pro osobičku. Pokud slečna je řidička a ona říkala, že tady zaparkovala, tak dobře. Já poprosím, abyste mi předložila občanský průkaz a doklady k vozidlu. Simono, klidně jim dej doklady, ale já jsem tvůj právník, o této chvíli budu mluvit se mnou, jasný, jo? Když jsme se slečnou chtěli projednat její přestupek, dostal se na místo arrogantní muž, který začal vlastně se nám vněšovat do zákroku a představil se, že on je majitel vozidla a že on celou situaci bude řešit a ať vlastně s přestupkyní vůbec se nebavíme. Já sice možná chápu, že vám tady šéf něco řekne, ale vy byste měla sledovat dopravní značení a to, že vám řekne, že tady máte zaparkovat, tak to ještě nic neznamená. Kdyby vám řekla, ať skočíte z okna, tak skočíte? Chovejte se slušně. Já se chovám naprosto slušně. Ne, ale to nepatří k policejní práci. To bych si rozmyslela. No. V dnešní době se stává, že občas lidé zaparkují na místě vyhrazeném pro invalidy. Nicméně za tento přestupek hrozí na místě pokuta až do 10 000 a ve správním řízení mnohem vyšší. Ale já vám říkám, co se týká tady toho přestupku, údajného přestupku, který vy tvrdíte, pánové. Údajného přestupku, já nevím, tady jsou značky, já nevím. Značka. Já tady nevidím vůbec žádnou značku na zemi. Tady ten je vozidlo... pod tím. Ano, ale bílej. Teď je tady v autě, auto, ale já nevidím. No takže nemůžete vidět, že na tom autě, ne? To každopádně zkrátíme to, jo? Zkrátíme to trošku. Pokud přestaňte máchat těma rukama. A proč? Protože se cítím ohrožený a pokud budete narušovat můj osobní prostor, já vůbec vás upozorňuji. Přestaňte tady máchat těma rukama, mluvte v klidu.
a pak to spolu budeme řešit. Ne, jestli budete máchat těma rukama, budu to považovat za útok. To je pouze rozumíte gest, tomu? Gesti, proč? Já nepotřebuji, aby se tady gestikuloval. Proč mi nikdo nevysvětlí, co dělá tady? Prosím tě, jdi do p***. Ale uklidněte se, jo? Jak se mám uklidnit? Už ubrzděte svůj hormon. Situace na místě vlastně byla velmi nepřehledná, trvala velmi dlouho, snažili jsme se neustále s mužem jednat slušně i vůči jeho zaměstnankyni. To muž nerespektoval, neustále se choval arrogantně jak vůči nám a dále útočil i na kameramana. To byl muž na to vyzván, aby tohoto jeho jednání zanechal, jinak na něj bude užito donucovacích prostředků. Vždycky tam byla tahle značka. Tohle je naše značka, prosím tě, někdo vzadu nalepil prostě nějakou p***u a oni si toho chytli. Jsou to prostě kašpárci, říkám, jo? No já nevím, ta značka je úplně stejná jako vzadu, takže nevím, kdo tam něco nalepil teda. Ale když ta druhá verze, ta je úplně jiná. Každopádně, potřebujete ještě něco? Tady? No, vy se určitě dostavíte na místní oddělení na podání vysvětlení, buď už s náma, anebo se dostavíte sám. Sláva, vůbec nepůjdu, jako kdo vy jste, aby jsem zajištěn. Nejste. Nejsem, tak co chcete? Já vás jo? Jenom teďka poučuji o tom, co bude dále následovat. Tak slečna, vůbec, slečna, já nesouhlasím, jako já nesouhlasím s tajitým natáčením. No to můžete souhlasit, chcete, běžte laskavě se uklidnit. Jo? Uklidněte se, ano. Proč mi natáčí? Já s tím, že vás vyzývám jménem zákona, abyste se sklidnil, abyste tady nenapadal kolem jdoucí. Já ho nenapadám, já jenom nechci, aby mě točil. Já jsem vám říkal několikrát, že přestanete máchat těma rukama. Vy tomu nerozumíte česky, nebo co? Já tomu rozumím. Nebo vás zajistím. A proč? Z jakého důvodu? Když jsem vám to vysvětlil už třikrát. Já jsem vás napadl. Narušujete můj osobní prostor. Tak se, napadáte tady lidi. A nebo odstupte vy. Proč mě natáčí? Já jenom nechci, aby mě natáčel. To je všechno. Tak se chovejte slušně. Chování muže na místě bylo velmi arrogantní. I z jeho nonverbální komunikace bylo vidět, že se k něčemu připravuje. Začal se vyhrnovat rukávy. Samozřejmě stavil se do taktického poste, kdyby chtěl začít zápas. My s kolegou jsme byli velmi obezřetní, jo, ale vše nasvědčovalo tomu, že skončí v poutech. Zkuste použít na mě donucovací prostředky, tak já vám říkám na rovinu, že se budeme prát. A proč bychom se prali? My máte nepijem. Jako nějakou nějaký jako abstiák, vámi se chcete prát, nebo já nevím. No s vámi by se velice no v minulosti už to máte, ne, za jo? Sebou jednou. Přesně tak. Dejte si číslo a uvidí. Mi vyhrožujete? Takže jo, to budu brát jako vyhrožování. Ne, já vám to takže říkám. To beru jako vyhrožování. Ne, to vím, že v tuhle chvíli. Poslouchejte. Takže milý pane, já vás vyzývám jménem zákona, abyste se uklidnil. V tuhle chvíli mě vyhrožujete, že mě fyzicky napadnete. Když sundáš to číslo, tak ano. Já vám říkám naposled, abyste tady přestal máchat těma rukama. Jinak co? Jinak co? Jinak vás zajistím. Proč mi stojíš za zády? To je normálně. Se tykáme nebo co? Ano, poteďka. Jo, od kdy? Ano, poteďka. Muž nadále ve svém arrogantním chování nepolevoval, snažil se vlastně několikrát napadnout našeho kameramana. Nechci, aby mě natáčel. Prostě já nechci, aby mě natáčel. Já říkám, abyste tam přestal. Tak mu řekněte, otoči tu kameru. Se tou rukou. Ti už to si říkám, nebo ti jedu natáčel. Ježiš, ne, nechte ho, ne. Tak si lehni. Nechte ho bejt. Ježiši. Dobrý, jsem v klidu. Ježiš, Marek, kde čekere? Já jsem to říkal Maria. Já jsem ho několikrát vyzval jménem zákona, aby opustil od svého chování, čemuž absolutně nevyhověl. A proto po chvíli, kdy vlastně se snažil opět napadnout kameramana, tak už jsem ho musel spacifikovat. Telefon. Prosím tě, zavolej Karlovi. Máte na straně. Zavolej Karlovi. To máte tady. Jo? Ježíši Kriste. Další telefon. Dobrý. Říkám, zavolej Karlovi, nekoumej na mě. Jo, jo. Pr... Všechno je to kvůli tobě. No To je taky. Ukažte, co máte. Jsi spokojený? Co máte? Jsi spokojený? Chcete ošetření? Ano. Zabiju tě. Zabiju tě za tady to. Můžeš mě aspoň nechat sednout do p***. Přeci jenom každá osoba, která neuposlechne výzev a musí být v jakýmkoliv případě užito donucovacích prostředků, musí počítat s tím, že může dojít i ke zranění. Policejní stát, zmr***! Hacap! Hacap! Co se směješ, ty zmr***? Sklidněte se. Kolega vám ošetří tu ránu. Tak se sklidněte. Uklidněte svůj hormon. Můžeš říct tomu Hezou, Hezounovi, ať mi pustí tu ruku jenom. Tak, ticho. Můžeš mu, prosím tě, to jenom říct, ticho, ať mi pustí tu ruku. Můžete být v klidu, kolega vás se snaží to ošetřit. Budu v klidu, když mi pustíš tu ruku. Tak. Došlo k nešťastnému zranění, kdy pán se bouchnul hlavou o zem. Zjistili jsme, že má vlastně roztržené obočí, takže v tu chvíli, kdy jsem ho spacifikoval a nějakým způsobem uklidnil, tak jsme mu s kolegou poskytli první pomoc. V klidu! Můžeš mi dát ty ruce, nechaj tady. Seš v klidu! Já nechci do p***! Ptina! Hele, dobrý, já už si ho tady zvládnu. A zavolejte mu tu záchranku. On pojede na ošetření. Nechci žádnou záchranku tady těch zmr***.
Pokud vlastně dojde při donucovacích prostředků ke zranění, musíme samozřejmě o tom sepsat úřední záznam, dále to vyhodnocuje náš nadřízený. Další kroky vlastně, které musí být učiněny na místě, zeptat se, zda chce lékařské ošetření, které odmítl. Proto jsme ho vlastně my okamžitě odvezli na ošetření do místní nemocnice. Jestli máte normálního takovýhle šéfa, tak hudlák teda. Záležitost slečny, respektive její přestupek a muže jako majitele vozidla, tak celou záležitost potom jsme postoupili na správní orgán, kde celá záležitost bude dořešena. Nicméně muži potom ještě hrozí další obvinění z neuposlechnutí výzvy a z napadení úřední osoby. S některými lidmi po dobrém prostě nevyjdete. Policie dala muži možnost celou záležitost vyřešit v klidu na místním oddělení, muž to ale nejspíš pochopil tak, že lepší bude začít se s policií prát. Za své neumyslné zranění si tím pádem mohl sám. Trestu se rozhodně nevyhne. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.